Na území Hradce Králové se na Labi a Orlici nachází řada zanikajících slepých a mrtvých ramen. Pro zajištění větší zásoby vody v krajině a pro obnovu cenných přírodních vodních a mokřadních biotopů chce město některá tato říční ramena postupně vyčistit a revitalizovat. Jsem moc rád, že jsme se dohodli s podnikem Povodí Labe a VAKem Hradec Králové a město Hradec Králové na tom, že chceme odstartovat projekty na revitalizace ramen na Orlici a na řece Labi. Teďka se nacházíme u ramene Bejkovna, což je jedna z lokalit, která doufám se dočká revitalizace. Oživení by se mohla dočkat ramena Třebežské Labice, Jesípek, Bejkovna a další. Radnice se na tom dohodla společně s vodovody a kanalizacemi Hradec Králové a Povodím Labe. Domluvili jsme se, že Povodí převedeme naše pozemky, VAKu a města Hradce Králové, plus Povodí nějaké pozemky vlastní, takže budeme mít pozemkově připravená ta slepá a mrtvá ramena a na těchto ramenech by mělo proběhnout odbahnění především. U některých ramen možná půjde i zvážit, jestli by je nešlo napojit na řeku. Ta ramena jsou velmi zabahněná, i to prostředí často už nevypadá úplně tak jakoby lákavě i pro veřejnost. Takže doufám, že vznikne kvalitní území jak pro rekreaci veřejnosti, tak pro přírodu. Radnice plány, které jsou jedním z dalších opatření města proti změně klimatu, konzultovala i s Přírodovědeckou fakultou Univerzity Hradec Králové, která se podílela na revitalizaci slepého ramene Orlice u Stříbrného rybníka.